Ahoj všichni, posloucháte čtvrteční klub Rádia Junior s Evou. Čtvrtek patří lifestylu, takže životnímu stylu a naším dnešním hostem je Ladislav Zibura. Cestovatel, spisovatel a novinář věnuje se pěším poutím. Svá putování odstartoval v roce 2011 a od té doby už se vydal do řady zemí sám s rodiči i s jinými parťáky, pěšky i na kole a svá dobrodružství zdokumentoval do mnoha knih. Má trému při svých cestovatelských přednáškách, kde se mu zatím líbilo nejvíc a jakou cestu momentálně plánuje, tak na to všechno se ho budu už za chvilku ptát. A na úvod si vypůjčím Ladislavova slova z jeho webu, protože nejspíš jednoduše a výstižně představují jeho samého. Vydávám se s batohem do světa, abych poznával lidi a zažíval věci. Pak o těch lidech a věcech píšu knížky. Kromě psaní a cestování taky moc rád mluvím a tak objíždím republiku s přednáškami. Ahoj Ladislave, vítej u nás ve studiu a moc díky, že jsi dorazil. Ahoj, Evo, moc děkuji za pozvání a za krásný úvod. Doplnil bys ho nějak, já bych nerada vynechala něco důležitého takhle na začátek. Nebylo to skvělé. <laughs> Dobře. Mě by zajímalo, jestli jsi vždycky toužil cestovat a splnil jsi tak svými putováními svoje dětské sny. Vždycky. Já, když byl malý, uh -huh. a tím myslím, když mi my byli dva roky a rodiče mi začínali číst knížky, tak mi vždycky četl můj táta. A táta mi nikdy nepřečetl jedinou pohádku a četl mi jenom dobrodružné knížky. Možná znáte knížky Žila Verna nebo Eduarda Štorcha. A na tom já jsem vyrůstal uh -huh. a už jako malé dítě jsem vlastně jenom čekal na to, až budu dospělý a budu se moc vydávat do světa. A sedí na tebe spíš označení poutník nebo cestovatel? Co je podle tebe? víc pasující. Já myslím, že obojí. Ten poutník asi obvykle ho máme spojeného s tím, že chodí jenom pěšky a tomu jsem se v minulosti věnoval, protože mi to přišlo ohromně zajímavé putovat po světě jenom pěšky. Ale toč už jsem to tak rozšířila. jezdím taky na kole, jezdím stopem. Udělal jsem si řidičák, takže můžu jezdit taky vlastním autem. Takže jsem i cestovatel. A jaká tvoje cesta tě zatím nejvíc změnila? Že máš na ní třeba nejsilnější vzpomínky? Já jsem začal cestovat v 18 a hned tři dny po maturitě jsem se poprvé takhle vydal do světa a postupně jsem stupňoval, jak daleko jsem se vydával. Takže nejprve jsem se vydal do Španělska, pak už jsem se vydal do Turecka a Izraele a tři roky po maturitě jsem se vydal do Nepálu a do Číny, kde jsem byl tři měsíce sám a jsou země hodně odlišné. Nepál je Hodně hornatá země, velice těžké tam chodit pěšky. A Čína to je zase země, kde lidi mluví jazykem, kterému nerozumíte ani slovo a nedá se naučit ani ty běžné fráze. Čínština je nesmírně těžká. A tak tohle pro mě byl asi nejintenzivnější cestovatelský zážitek být v takhle odlehlých zemích, kde je ta kultura takhle odlišná a strávit pět týdnů v Číně, kde jsem nikomu nerozuměl ani slovo. A ty vlastně uh, putuješ do celkem neprobádaných míst i v rámci těch zemí, že se nevydáváš jenom na ty turistická místa. Hodně se snažíš si povídat s místními, pokud to jde, když to nejsou zrovna teda Číňani. A zažil si určitě plno dobrodružných chvílí, tak jestli bys nám třeba nějakou mohl vypíchnout pro holky a kluky, co poslouchají. No, nejvíc různých chvílí mě potkalo, když jsem e, chodil pěšky. A, protože když člověk jde pěšky, tak m, nemůže dojít daleko. E, takže když mu dojde voda, m, tak prostě pár hodin bude žíznivý, než nějakou vodu najde a nejde to tak, že zastaví u nejbližší čerpací stanice, protože hold nejde autem. A jedno se mi přihodilo třeba to, že jsem putoval do Říma z českých Budějovic a to je asi pět týdnů putování, ono je to 14 kilometrů. A já nevždycky jsem našel místo v přírodě, kde bych mohl bezpečně přespat, protože Evropa je hodně osídlená. A tak jsem spal venku, kde se dalo. A jednou jsem takhle spal u supermarketu a já jsem spal jako když obejdete, obejdete supermarket a teď tam mají složené ty palety různé a tak, tak tam jsem si ustlal a říkal jsem si, brzo ráno vstanu a dřív než někdo přijde, tak budu pryč. No a někdy v pět ráno mě vzbudilo to, že ke mně čichal německý ovčák, <laughs> protože on to tam střežil pes a on tam nebyl ještě ve chvíli, kdy jsem se tam ukládal, mm -hmm. ale později ho tam někdo vypustil. A já jsem zjistil, že ta vrátka, kterými jsem tam vstoupil, jsou zavřená. Takže jsem se probudil za plotem s německým ovčákem, ale naštěstí si mě jenom očichal a nic mi neudělal. A já jsem věděl, že když se nebudu hýbat a zůstanu ležet, tak už mě asi nechá být. Tak jsem tam ležel do osmi, dokud někdo. A usnul jsi ještě? Ne. <laughs> už jsem neusnul. Tak to byl takový silný dobrodružný zážitek. A stalo se někdy na nějaké tvé cestě, že se opravdu bál? Tak občas se to přihodí, ale mně přijde, že ten strach může být užitečný přítel. Tehdy, když má člověk strach jenom občas, tak to je taková jeho intuice, takový jeho vnitřní hlas, který ho varuje tehdy, když je opravdu kolem mě něco nebezpečného. A v Mnohokrát se mi stalo, že jsem měl zvláštní pocit třeba z nějakého člověka, nebo se mi nelíbilo na nějakém místě, a tak jsem rychle odešel. Ale takový ten svídající strach, když se pořád bojíte, jako třeba strach ze tmy, tak ten mi přijde ten je dobré překonávat, protože ten člověka nevaruje před reálným nebezpečím, ale jenom mu otravuje život a těhle strachů jsem se tak systematicky zbavila. Teď se zbavu strachu z výšek, to je jeden mm -hmm. z posledních strachů, který mi ještě zůstal. A tak jsem začal chodit les na umělou stěnu, abych každý týden aspoň hodinu v té výšce byl. A teď jsem tam vždycky v těch deseti metrech na těch malých chytech, kterých se držím a systematicky se toho strachu z výšek zbavuju. To, jo, to jsi dobrý, že na tom takhle pracuješ. To si myslím, že je celá inspirace pro spoustu našich posluchačů, protože mi přijde, že většina z nás se spíš snaží jako se těm svým strachům vyhýbat a neposouvat se někam dál, takže ty jsi taková inspirace pro nás všechny. No to jsem rád, já si myslím, že je dobré se věnovat nejenom tomu, co člověku jde, ale taky tomu, co mu nejde. A já jsem třeba ve škole měl spoustu předmětů, které mi nešly. Mně třeba nešla francouzština, vždycky se trojky z francouzštiny. No teď mě ta francouzština hrozně chybí, protože hmm. když cestuju do Francie a tam cestuju moc rád, tak ve Francii mnoho lidí anglicky nemluví. A, a nebo i když mluví, tak ocení, když aspoň pár frází francouzsky řeknete, a tak teď na svojí francouzštině pracuju A jsem moc rád za všechno, co jsem se ve škole naučil, i z těch předmětů, které mi nešly, protože dneska, když píšu knížky, tak mi to ohromně pomáhá, že mám nějaký přehled z gymnázia, ovšem. Ale to mi tak napadlo, doufám, že to teda říkám správně a pamatuju si to dobře, když jsi říkal, že ti nešla francouzština, ale vzal si z učitelku francouzštiny. Ano. Takže si to hezky takhle elegantně vyřešil. No upřímně, ona je ta francouzština hrozně těžká a já jsem říkal, tak to je jednodušší si teda najít někoho, kdo francouzsky mluví, než se francouzsky učí. A tak jsem si oženil s učitelkou francouzštiny, ale je to krásné vidět. My hodně cestujeme společně s mojí ženou a to je výhoda učitelů, že mají ty letní prázdniny, takže můžeme spolu na dva Dva měsíce někam vyrazit. I když vy si říkáte, že učitelé mají letní prázdniny, ale oni z těch dvou měsíců posledních 14 dní musí být ve škole. Takže je jenom 6 týdnů těch letních prázdnin. Ale je skvělé, když spolu cestujeme třeba do Francie. Tak francouzi moji ženu milují, protože ona ve Francii žila, žila na jihu Francie, když ji bylo 15 mm -hmm. a naučila se plyně francouzsky a naučila se provencálský přízvuk. To je ten přízvuk jihu Francie. A francouzi za to milují, protože říkají, to není možné, jak se mohla naučit takhle dobře francouzsky, když máš provencálský přízvuk ona říká, no já jsem v Provence žila. A tady je vidět, jak ty jazyky člověku otevírají svět, protože když mluví perfektně nějakým jazykem, tak se najednou s ním pobaví, ale úplně každý. A ještě poslední otázka, než se dáme další písničku. Ty si právě zmínil, že často cestuješ se svojí ženou, ale taky si putoval sám, taky si byl už s rodiči. Kdyby jsi směl vybrat, tak co je ta nejlepší varianta pro tebe? Ono Všechno má svoje výhody a nevýhody. Když je člověk sám, tak si hodně prohlédne svět kolem sebe. A možná to sami znáte, že když nejste s kamarády a nejste ve škole a jste někde sami, tak si mnohem lépe všechno prohlédnete, jste pozornější, protože vás nic nevyrušuje. Zatímco, když jste s kamarády, tak si s nimi povídáte, povídáte si o tom, co bylo ve škole, povídáte si o tom, co budete dělat o víkendu a za stolik se na to svoje okolí nesoustředíte. A proto mi přijde zajímavější cestovat sám. Na druhou stranu každý potřebuje lidi kolem sebe. Člověk je tvor společenský a tak je mi vždycky smutno, když cestuju sám. A tak chci taky občas cestovat s někým a proto cestuju se svými rodiči, abych s nimi strávil nějaký čas, abychom měli společné zážitky a taky cestuju se svojí manželkou, eh, protože prostě jí mám moc rád a chceme dělat věci spolu. <hý> Bavíme se o tvých cestách. Kolik zemí už si vlastně procestoval a máš v plánu za život procestovat úplně celý svět? Já to popravdě nepočítám, ale myslím si, že hrubým odhadem těch zemí asi 50 bude, uh -huh. což není tak těžké, protože ona je spousta zemí v Evropě, takže si stačí pořádně procestovat Evropu. A já to dělám tak, že když už někam letím letadlem a já docela nerad lítám, protože jednak z letání mám strach, protože mám ten strach z výšek. Uh -huh. A za druhé je pro mě tématem ta uhlíková stopa, tak si říkám, že když už znečišťuji ovzduší a někam letím, tak ať tam aspoň letím na dlouhou dobu. A tak se vždycky snažím ty země poznat důvěrně a strávit tam alespoň měsíc. Takže těch zemí mimo Evropu mám procestovaných třeba 15, 20, ale v každé z nich jsem strávil aspoň ten měsíc. A kde jsi byl úplně nejdéle? Já bych řekl, že úplně nejdéle v součtu. Je, jsem byl na Slovensku. <laughs> protože můj tatínek je slovák a e, vždycky jsem tam moc rád jezdil, ale Slovensko není žádné zahraničí, vždycky jsme ještě nedávno byla jedna země, ale e, asi nejde, ale jsem byl v Nepálu, protože jsem v Nepálu strávil dva měsíce sám. Mm -hmm. A tak se mi tam líbilo, že jsem tam o pár let později vzal ještě svoje rodiče a strávil jsem tam s nimi další měsíc. Takže jsem dohromady v Nepálu byl tři měsíce a tu zemi miluju. E, jednak protože tam jsou nádherné hory, nejvyšší hory světa, ale taky proto, že to je velmi chudá země. Nepál patří mezi nejchudší země světa. A vždycky pro mě bylo inspirativní pozorovat, jak se s tím místní lidé umí vypořádat, jak jsou vytrvalí, jak se umí popasovat s tím, že to opravdu nemají snadné, že často žijí ve vesnicích, kam se ani nedá dostat autem a nemají auta, všechno musí nosit na zádech a nemají elektřinu často. A, a přesto tam lidé dokážou být šťastní a vychovávat svoje děti a hezky se o ně starat. A představte si, že třeba v Nepálu je běžné, že ve se začíná v 10 hodin ráno. A ne proto, že by si děti chtěli přispat, ale je to proto, že bydlí 3 hodiny pěšky od školy. Takže děti vstanou v 7 ráno, jdou 3 hodiny do školy a když skončí vyučování, tak jdou zase 3 hodiny domů. A já jsem jich spoustu potkával, když jsem putoval po nepálských vesnicích, tak jsem často chodil s dětmi na cestě nebo po drsný, cestě ze školy. To je teda fakt drsný. A jaký jsou další třeba tvoje cestovatelské rekordy, třeba nejvíc ušlých kilometrů nebo třeba nejdál od domova? nebo něco ještě dalšího, co tě napadne no tak, když jsme ještě byli mladí s mými kamarády a bylo nám tak jako našim posluchačům okolo 15 let, tak jsme začali zkoušet, jak daleko vůbec jde dojít pěšky. A on, když je člověk mladý, tak má ohromnou sílu, necítí žádnou únavu, nepotřebuje spát a když se po něco natchne a, a trochu natrénuje, tak, tak zvládne velké věci. A já jsem takhle v 17 letech se svým kamarádem Jirkou jsme se vsadili, za jak dlouho dojdeme z Prahy pěšky do Českých Budějovic. A tehdy jsme šli trasou, která měla 174 kilometrů a ušli jsme to za 36 hodin. Což je asi výkon, který už nikdy nepřekonám. je to ohromně daleko. Jako, je to opravdu hodně, hodně daleko. A, a šli jsme fakt hodně rychle, ale, ale zvládli jsme to. Nicméně, když jsme došli do Českých Budějovic, tak si pamatuju, že já už jsem nebyl schopný zvednout nohu tak, abych ji dal na obrubní. A musel jsem si ji zvednout rukou, takhle jsem si nadzvedl to stehno. položil se si na obrubník a Jirka pak tři dny nešel do školy. A ty jsi šel. Já jsem šel, mě jsem, mě jsem hrozně Jo, Tak to je teda docela... To je hodně dobrý rekord, co jsem teď řekl. Nej, Nejvíš, co jsem byl, tak jsem byl v pěti a půl tisících Aha. metrech. To jsem byl v Nepálu. A pět a půl tisíce metrů, to je taková hranice, kam je ještě bezpečné, aby se podíval netrénovaný člověk. Víš, už je to vyhrazené spíš horolezcům, kteří mají zkušenosti a jsou dobře aklimatizovaní. Ta aklimatizace znamená, že musíte... Dlouhou dobu strávit v té vysoké nadmořské výšce, abyste si zvykli, že tam není tolik kyslíků, mm -hmm. jako u nás, kousek nad mořem. A nejdál, kde jsem byl, no to ani nevím, kde jsem byl nejdál, asi v té Číně. A kam se ještě nepodíval, ale fakt potom toužíš? Co je teď na takovém tvém seznamu přání? No těch míst je spousta. My máme takový velký sen s mojí manželkou, že až budeme mít dítě, až budeme mít malé dítě, které ještě je snadno přenášet, <laughs> takže bychom si chtěli ve Spojených státech koupit karavan a projet karavanem spole, společně Spojené státy. A pak taky bych chtěl navštívit Jižní Ameriku, kde jsem nikdy nebyl a Velkým snem je vrátit se do Afriky. Já jsem byl v loni v Namíbi a v Botswaně a ohromně se mi to líbilo a vám by se to líbilo taky, protože to jsou země, kde opravdu běžně můžete narazit na ta zvířata, která od nás znáte jenom ze zoo. Země, kde jsou krásné výhledy a země, kde je všechno jinak. Kde jsou rozlehlé pouště, kde jsou zarostlé savany a země, kde dosud žijí lidé tím původním způsobem života, kde Putují krajinou a žijí jako lovci a sběrači. Už jich není mnoho, ale dosud najdete lidi, kteří takhle žijí. A to všechno mi přijde moc zajímavé, a tak by se ještě chtěl jednou alespoň do Afriky vrátit. Určitě ti to výjde u tebe, jsem o tom přesvědčená. Teď se posuneme k tvým knížkám. Tvou první cestou byla vlastně pouť do Santiago de Compostela a nedávno si o tomhle prvním putování napsal knížku. A je to už, tuším, tvá šestá, říkám to správně? Ano, ano je šestá. Představíš nám ji trošku. Protože teď se všude prodává. Pouť do Santiago de Compostela, to je věc, která má ohromnou tradici. Dneska víme, že už před tisícem let, to je středověk, to, to je doba, kdy ještě pořádně nebyli ani ti rytíři v Brnění, tak už tehdy putovali poutníci z celé Evropy pěšky do Španělska, do místa, které se jmenuje Santiago de Compostela. Leží na samotném jihu Evropy, poblíž oceánu, a je tam kostel, ve kterém jsou ostatky apostolů svatého Jakuba. ten svatý Jakub to byl jeden z kristových učedníků a protože lidé ve středověku byli hodně věřící, byli to křesťané, tak věřili, že když podniknou pouť k jeho hrobu, takže to pro ně může mít zázračné účinky, že se třeba uzdraví z nějaké nemoci. A nebo to pro ně byl celoživotní sen, že tohle chtěli zažít, než umřou. A e, tak se vydávali pěšky přes celou Evropu. A to bylo v době, kdy neexistovala auta, nebyly žádné vlaky, ani autobusy. Takže pěších územ byl jediný způsob, jak se mohli dopravovat. A vydávali se za to Santiago de Compostela. A ta tradice zůstala do dnes. E, dneska je to mnohem jednodušší. Vy se můžete přiblížit letadlem třeba na jich Francie. A takhle jsem to udělal já. Že jsem odletěl na jich Francie a z městečka, která se, které se jmenuje saint jean pierre de Port, leží pod Pirenejemí, tak jsem se vydal přímo na západ až do tisíc kilometrů vzdáleného Santiago de Compostela k tomu hrobu svatého Jakuba. A na cestě potkáte lidi z celého světa, protože ta pouť je slavná na všech kontinentech a můžete si s nimi povídat, pokud mluvíte anglicky tedy, nebo španělsky, nebo francouzsky. A každý den spíte v takzvaných alberge, se tomu říká španělsky, to znamená ubytovny pro poutníky. A vy tam spíte ve velkých místnostech, kde s vámi spí třeba 40, 50 dalších lidí v jedné místnosti. A, a takhle společně putujete 4, 5, 6 týdnů. A Přesně tohle jsem prožil v 18 letech a tehdy mi to otevřelo svět, protože jsem se hned po maturitě pobavil s lidmi z celého světa a zažil jsem velké dobrodružství. Vyzkoušel jsem si, že dokážu dojít takhle daleko pěšky a že se dokážu o sebe postarat, protože to bylo poprvé, když jsem byl takhle dlouho sám bez rodičů. Na ta cesta se mi tak líbila, že jsem tam o deset let později, když mi bylo 28, vydal znovu. A právě o tom, jak jsem se vydal znovu, za svými vzpomínkami a taky za novým dobrodružstvím, tak jsem napsal knihu. Mm -hmm, takže to je až o té druhé vlastně cestě do Santiaga jasně. Je tahle knížka i pro třeba lidi ve věku našich posluchačů, nebo je to spíš už pro dospělé? Já si myslím, že pro lidi ve věku našich posluchačů jsou úplně všechny knížky, protože naši posluchači to jsou mladí dospělí. A mě fascinuje, když jsem občas dělal přednášky právě pro lidi na základních a středních školách, co všechno už dneska vědí mladí lidé. A jaké všechny informace mají k dispozici. A to, když já, já jsem byl malý, tak to nebylo tak jednoduché, protože já si nemohl zapnout TikTok, já si nemohl zapnout YouTube, protože to ještě neexistovalo. Já jsem chodil do knihovny a tam jsem četl encyklopedie. A naši posluchači ti mají celý svět k dispozici a tak v mnohem mají mnohem lepší přehled o světě, než jsem měl já. A myslím si, že si můžou přečíst jakoukoliv knižku, která je bude bavit. Ještě ke knížce určitě se dostaneme, ale ještě mám otázku na přednášky a pak si dáme další písničku. Byly první přednášky nebo jsi první napsal knížku? A pak se zvedal na přednášky. Nejprve byly přednášky a to se mi stalo úplně náhodou. Mě bylo 20 let, studoval jsem žurnalistiku v Brně a tehdy mě přemluvili moji kamarádi. Já jsem se zrovna vrátil z putování do Jeruzaléma a oni mě přemluvili a tím o tom udělám vyprávění. A já jsem tehdy udělal událost na Facebooku. Já nevím, jestli ještě děláte události na Facebooku a tehdy se to dělalo. A na tu událost se přihlásilo 2000 lidí. A já jsem to vůbec nečekal, a tak jsem tehdy šel do největšího kina, jaké jsem znal, to bylo v Brně. Bylo to kino Skala pro 500 lidí a říkal jsem, no já tady jsem chtěl udělat přednášku v kavárně, přihlásili se mi 2000 lidí, nemohl bych to mít u vás v kině a oni souhlasili. Mě ta přednáška se vyprodala, takže byl plný ten sál, lidem se to líbilo a tak jsem začal dělat přednášky různě po republice asi půl roku na to jsem napsal svoji první knížku. A obě to jsou věci, které se týkají té žurnalistiky, takže jsem vlastně zůstal u novinářského řemesla. A já jsem vám slíbila, že se ho zeptám na trému před přednáškami, protože mě Ladislav takhle od pohledu přijde, že není trémista, ale třeba mě teď překvapí. No samozřejmě, že mám trému, protože to znamená, že vám na tom záleží a že vám záleží na těch lidech, kteří se přišli podívat. A tak trému mám vždycky a je to dobrá zpráva, protože to znamená, že se na to soustředím a že mi na tom záleží, ale naučil jsem se se tou trémou nenechat ovládnout a udělat to tak, aby se mi třeba nechvíl hlas. Tak to je další strach, kterému se člověk musí postavit. Není to lehké si na to zvyknout, že stojíte na pódiu a kouká na vás 500 lidí, ale zvyknout se na to dá. Já už to dělám 9 let, dělám to čím dá raději, baví mě to čím dá víc a, a ta téma trochu spadla už. A když máš takhle to přednáškové turné a jedeš pořád to stejné povídání, je to tak, že každá ta přednáška je trošku jiná nebo už máš jako Svůj pak najetý ten koncept a jedeš ho pořád dokola v každém městě úplně stejně? No samozřejmě, že je každá přednáška jiná, protože po každé přijdou jiní, jiní lidé. A když tak vyprávím, tak sleduju, jak na to lidé reagují, co je zajímá. A když se někde rozsvítí mobil v tom publiku, no tak už vidím, že mluvím moc dlouho a že bych to měl urychlit. A vždycky se to snažím přizpůsobit tomu publiku a třeba taky tomu, co vím, že ty lidi bude zajímat. Takže když mám přednášku někde na Šumavě, já třeba dneska jedu do Strakonic, tak budu o chlub víc mluvit o zvířatech, protože vím, že k tomu mají blízko. No, když mám přednášku ve městech, tak zase třeba o trochu víc mluvím o architektuře. A snažím se to vždycky přizpůsobit a díky tomu to taky více baví mě. No na to jsem se právě chtěla zeptat. Že když už jedeš třeba 40. přednášku, tak kdyby to jel asi pořád člověk úplně stejně, tak by možná ho to už trošku mohlo nudit. Ale takhle, když je to živý a reaguješ třeba i na publikum, tak. Je to asi pořád být. Já si myslím, že to člověka nemůže nudit nikdy a to víte proč? Protože to vyžaduje velké soustředění. Když má člověk mluvit dvě hodiny v kuse do mikrofonu a ani jednou se nepřeřeknout a pracovat s hlasem tak, aby to bylo stále poutavé, tak se na to musí hodně soustředit. No a představte si třeba takového chirurga, který operuje na sále a operuje zánět slepého střeva. No tak on už těch slepých střev asi odoperoval stovky, ale myslíte, že ho to nebaví? Já myslím, že je tak soustředěný, že ani nemá čas se nad tím zamyslet. A takhle to mám na poliu taky já. To je pravda. A musím vám říct, že jsem uh, před nevím, několika dny, možná týdnem, dvěma týdny byla na Ladislavově přednášce a on opravdu je hodně dobrý přednášející. Nepřeřekl se podle mě ani jednou. Poutavé to bylo celou dobu, takže si soustředěný jako ty chirurgové. A stal se ti někdy na přednáškovém turné nějaký trapas nebo fail? Protože třeba tam, kde jsem byla já, teda jsem se žádný trapas nestal. <laughs> no on se vždycky něco přihodí, ale my to vždycky snad dokážeme vyřešit dřív, než přijdou lidé. Já jezdím na ty přednášky O tři hodiny dřív, než začínají, aby se to všechno povedlo připravit. A když se něco přihodí a něco nefunguje, tak aby jsme to vyřešili. Ale i tak, já už jsem těch přednášek udělal třeba tisíc za ty roky tak se páka něco přihodilo, co lidé viděli. Jednou se nám třeba stalo, že jsme měli přednášku v Ostravě, v takovém velkém kině. To kino se jmenuje Vesmír. A my jsme do toho kina v centru Ostravy začali prodávat lístky, prodali jsme jich asi 650. A teď lidé přišli s těmi lístky, kde by bylo napsáno, na jakém místě mají sedět, a ta místa tam nebyla. A... My jsme začali zjišťovat, co se stalo. A stalo se to, že to kino e, rok před naší přednáškou prošlo rekonstrukcí, e, během které se snížil počet míst. A oni nám omylem do toho internetové předprodeje poslali starý plánek, mm -hmm. na kterém byla místa, která už neexistovala. Takže jsme museli na poslední chvíli tam začít nanášet židle ze všech okolních podniků, a ti lidé, kteří přišli s lístkem na neexistující místo, tak aby si měli na co sednout alespoň na schodech. Ale naštěstí to bylo v Ostravě a v Ostravě jsou lidé, takový, bych řekl, zvyklí na trochu nepohodlí a jsou tam lidé ohromně fajn, takže se nikdo nezlobil a všichni se tomu jenom smáli. A co máš vlastně tak na přednáškách nejraději? Vidět, že to máš hodně rád, že tě to baví, ale kdyby měl vypíchnout jednu věc? Já mám nejraději to, že okamžitě vidím, jestli to ty lidi zajímá a jestli je to pobavilo tím, že se zasmějí. A ono i poznáte, že hodně zaujatě koukají. A u toho psaní knih tohle je problém, protože já začnu psát knížku, jsem sám na chatě a od té chvíle, co začnu psát, tak trvá třeba rok, než ta knížka vyjde. A já rok nevím, jestli je ta knížka dobrá, protože až po roce se ke mně začnou dostávat první reakce od čtenářů. Jenomže já ty reakce nedostanu ani hned v ten den, co ta knížka vyjde, protože si nejprve lidé musí koupit, nejprve si ji musí přečíst a ten oni si ji nekupují pro sebe, ale obvykle pro někoho, komu ji dají k Vánocu, Takže já tu novou knižku, všechny cesty vedou do Santiaga, začal psát před rokem a půl. A teprve teď se ke mně dostává první zpětná vazba, která je naštěstí dobrá. Ale až po Vánocích dostanu to velké množství reakcí, protože si lidé rozbalí pod stromečkem mm -hmm. a přečtou si A jak dlouho takhle trvá zhruba napsat jednu knížku, Už jich máš šest, tak nějaký takový průměr. On je to u každé jinak, protože záleží, jak moc píšu o historii, kolik si k tomu musím načíst zdrojů, protože když chcete napsat dobrou knihu, tak musíte přečíst hodně knih o tom daném tématu, ale nejrychleji jsem měl napsanou svoji první knihu, tu jsem napsal za tři měsíce a nejdéle mi trvala moje kniha o Česku, se jmenuje Prázdně v Česku. A protože jsem psal o té rodné zemi, tak jednak to je moje kniha nejdelší, protože jsem nic nechtěl vynechat. A za druhé jsem hodně zabíhal do historie, protože jsem věděl, že jak je to o rodné zemi, tak to čtenáři bude zajímat a to mi trvalo víc než rok. Hmm, tak to je docela rozdíl. A máš nějaký spisovatelský rituály už vybudovaný takhle po těch letech a po šesti knížkách? Já chodím nejraději psát do kaváren, protože to psaní je taková osamělá činnost, kdy člověk jenom sedí a kouká do počítače. A já když sedím v kavárně a kolem mě se pořád něco děje, a teď tam přichází lidé a odchází lidé a lidi si povídají a lidi se hádají a lidi tam jsou třeba na rande a já tohle všechno můžu pozorovat, tak si nepřijdu sám. A mám pocit, že jsem vlastně měl hezký odpočinkový den, protože jsem celý den seděl v kavárně, vypil jsem několik limonád, no a přitom jsem mu toho dělal tu práci, kterou jsem Potřeboval dělat. A už proběhla někdy nějaká psací krize? <laughs> Naštěstí ne, ale pořád na to čekám. Říkám si, jaké to bude, až jednou nebudu vědět, co napsat. Hmm. Ale já mám velikou výhodu, že píšu cestopisy, což jsou knihy o tom, co autor skutečně zažil a co se stalo. Takže já nemusím nic vymýšlet, ten příběh se odehrál a já jenom popisuju. A v tomhle je mnohem těžší psát ty romány, ty hmm. knihy, které jsou vymyšlené protože musíte vymýšlet ten příběh a Jany, protože ten příběh se stal. <laughs> Ladislave, co je nutné, před každou cestou zařídit. <laughs> tak to záleží, jestli je to cesta po Česku nebo do zahraničí. Když se člověk vydává někam dál, tak je důležité zjistit, jaká je bezpečnostní situace v té zemi, jestli je bezpečné tam teď jet. A na internetu na stránkách ministerstva zahraničí, tak je ke každé zemi popis toho, jestli je bezpečné tam jet. Tak tam se můžete podívat. Potom je důležité se podívat, jestli potřebujete nějaké očkování, protože v některých exotických zemích řádí různé nemoci, jako je třeba břišní tyfus a vsteklina. Já ji nebudu ani všechny říkat, to jsou také ošklivé nemoci. A naštěstí se proti ním často dá očkovat a někdy je to očkování povinné, že vás bez něj do té země vůbec nepustí. Tak to je důležité si zjistit. No a pak je důležité nezapomenout na tři věci. Tou první, to je pas tou druhou, to je platební karta a těch platebních karet doporučuji mít několik, protože se třeba může stát, že karta vaší banky zrovna v zahraničí nebude fungovat a mnohokrát se mi to přihodilo, e, takže můžete mít ty platební karty třeba čtyři a Třetí věc, na kterou nesmíte zapomenout, tak je kartáček na zuby, protože kdyby si někdo tři týdny nečistil zuby, to už by se s ním nikdo nebavil v té zemi. A to teda stačí na výbavu správného cestovatele a zbytek už se nějak poradí? Nebo ještě něco tam určitě musí v tom batůšku uh, být? Mně přijde, že prakticky všude na světě, kam se člověk vydává, tak ty běžné věci, které potřebuje každý člověk, si může koupit. No a když jsi chodil pěšky, já vím, že pořád chodíš, ale na začátku to bylo hodně těch pěších poutí, na to si musel mít nějaký hodně dobrý boty, a nebo to bylo jedno a šel si třeba v sandálech, v žabkách, v čem bos. Já jsem měl takové vysoké, velké boty, pohorky se jim říká, uh, jedné italské značky a oni, oni mě vydrželi asi pět tisíc kilometrů. Těm botám jenom postupně mizela podrážka, až zmizela úplně. Já jsem se prošoupal na ten plast, který byl nad tou podrážkou. Mm -hmm. A uh, poslední stovky kilometrů, které jsem ušel v Číně tehdy, tak už jsem šel uh, po po nožce, že už jsem měl vlastně díru a šel jsem po té silnici s dírou na palci. No a dneska už chodím jinak. Ono se hodně změnilo mm -hmm. a dneska už je trendem, že kdo chodí daleko pěšky, tak už dneska obvykle chodí v lehkých běžeckých botech, mm -hmm. které nenamáhají tolik nohu, protože. Vy musíte tu nohu, když chcete ujít 30 km, zvednout třeba 60 tisíckrát. A když ta bota má 4 kg, no tak to je pořádné posilování. No a tak se nosí boty, které mají třeba 300 gramů, což je mnohem lehčí a mají jednu nevýhodu, zdaleka nevydrží tolik kilometrů. Takže ta podrážka už se vám zničí třeba po tisíci kilometrech a vy je musíte vyhodit, ale je to mnohem pohodlnější. A jak těžký batoh by měl mít takový poutník maximálně? Co nejlehčí. Takhle jednoduché to je. A já, když jsem se vydával na tu cestu do Santiaga a vrátil jsem se, tak jsem o tom vyprávěl rodičům a ono je to tak nadchlo, že rok poté vyrazili taky. A když se tehdy maminka balila na cestu, tak jsem viděl, jak si do Batohu dává zrcátko a dává si tam nějaký reben velký a dává si tam lak na vlasy. A tehdy jsem vytáhl váhu a říkal jsem, mami, než si cokoliv dáš do Batohu, tak si to zvaž, abys viděla, jak je každá drobnost těžká. A maminka zjistila, že tričko váží čtvrt kila. A že to zrcátko její váží 200 gramů a tak jsem mi přiměl se tehdy zbalit asi do 6 kilo a těch 6 kilo to je ideální váha, hmm. která i pro ženu, moje maminka je drobná, která je pro ženu v pohodě. 6 kg, to je teda opravdu málo. Já, když to občas zvládnu do deseti, tak jsem na sebe pišná, ale musím říct, že mě pak docela už bolí záda. 10 je taky skvělé, ono záleží, do jak odlehlé oblasti se člověk vydává, ale dneska je takový velký trend, že i lidi, kteří se vydávají do hor, a musí mít nějaké zásoby. Takže se dokážou bez jídla a bez vody zbalit do sedmi kilo. A tam mají všechno. Tam mají stána, tam mají dobré boty a chodecké holeta, mají tam větrovku a pláštěnku a všechno, co potřebují a nemá to víc než 7 kilo. Teď mám takovou specifickou otázku, protože v dnešní době rozhodně neplatí, že člověk by měl být milionář, aby se mohl kamkoliv na světě podívat. Ty určitě pro nás budeš mít nějaké typy, jak cestovat uh, kamkoliv a neutratit milion a nemuset po zbytek roku pak jíst jenom suché rohlíky. No, hlavně se tím milionářem nestávejte, protože to znamená, že byste měli náročnou práci a museli byste pořád mít práci a neměli byste čas. A já si myslím, že dokud je člověk mladý a ten nejlepší věk od těch 18 do těch 25, tak všichni chápou, že chce cestovat, všichni mají pochopení pro to, že nemá tolik peněz na to cestování, takže třeba přespí někde pod čirákem, jak se říká, to znamená venku. A on se dá dneska opravdu cestovat za málo peněz a zároveň se dá spousta peněz vydělat, protože dneska je nezaměstnanost nízká, každý hledá <laughs> někoho na brigádu a myslím si, že dneska už je možné si najít dobře placenou brigádu a našetřit si třeba na nějakou tu letní cestu. Takže to je můj typ a já jsem to takhle vždycky dělal. Já jsem si vždycky během roku našel brigádu, já jsem třeba chodil trhat třešně, Tehdy se platilo 7,50 korun za kilo. Bylo 7 korun, 50 haleřů, jo? No a natrhal jsem jich prostě pár tun a měl jsem peníze na tu letní cestu. Hmm. A dneska je to cestování levnější, než bylo tehdy. Dají se docela levně koupit letenky. A taky se dá sehnat spousta typů na internetu. Takže když si... Dneska si můžete vygooglit úplně cokoliv a e, znovu je dobré mluvit anglicky, protože v té angličtině je dostupných těch zdrojů mnohem víc a můžete najít spoustu cestovatelských blogů, kde získáte typy, jak cestovat nízkonákladově, jak se říká. Ještě než se vrhneme na poslední písničku a poslední náš vstup, tak mám otázku na nějaký třeba dva typy na výlety po Česku. Ty jich musíš mít milion, napsal si o tom knihu, tak aby třeba holky a kluci věděli, kam vyrazit teď z rodiči, než třeba se vydají na tu velkou cestu. Tak třeba první typ, který bych vám dal, tak je město, kde jste Pravděpodobně nebyly, protože hodně odlehlé, leží na samotném kraji naší země a to je město Cheb. Do Chebu se dá dojet pendolinem, to je ten nejrychlejší vlak, který v Česku máme. Dojedete tam až z Ostravy přímým vlakem. A Cheb je krásné město, které nevypadá podobně jako žádné jiné české město. Ono to totiž historicky bylo město německé a je tam vidět hodně německých vlivů, takže třeba na náměstí můžete vidět takzvané hrázděné domy. A hrázděné znamená, že jsou ty domy vybudované z kombinace cihel a dřeva. A to dřevo vidíte i venku a vypadá to e, velice hezky. A jak jsou ty domy starovilé, tak už jsou různě křivé uh -huh. a vy, když koukáte na ten domeček, tak je úplně nakloděný, a vy si říkáte, že tam ani nemůžou mít rovnou podlahu. A takhle vypadají domky v centru Chebu. E, taky tam mají krásný kostel v centru a je také hezké historické město, které je podobné svojí atmosférou třeba českému Krumlovu, ale zdaleka tam nejezdí tolik turistů. A další tip, který bych vám dal, e, tak může být třeba Ostrava. Já mám Ostravu moc rád, e, a to je město, které je zase industriální, to znamená, že tam je hodně továren. A dneska už to mění a dneska už se ten průmysl není v Ostravě tolik přítomný, ale zůstalo tam spousta továren, které se dneska využívají k jiným účelům. A tak celou takovou průmyslovou oblast, která se nedolní oblast Vítkovice, tak přestavili pro úplně nové účely. Je tam například lezecká stěna, je tam několik kaváren, je tam kino, je tam velký svět techniky, to je muzeum pro rodiče s dětmi, kde se mohou děti dozvědět, jak věci fungují. A je moc zajímavé vidět ty bývalé těžební věže a věže na, na zpracování železa, které dneska slouží jinému účelu. A Ostrava je taky takové město, o kterém každý slyšel, ale věřím, že málo které dítě třeba z českých Budějovic tam někdy bylo. Musí být poutník fakt v kondici, aby to všechno dal, nebo stačí silná vůle? <laughs> no buď musí být v kondici, nebo musí mít tu silnou vůli a hodně se překonávat. Já si ale myslím, že to je ohromně fajn, když se člověk drží fit, a když se snaží sportovat, a ono sportovat neznamená jenom chodit, běhat a podnikat nějaké velké výkony, ono to může znamenat taky to, že občas místo toho, abychom měli metrem, tak jdeme pěšky a místo toho, abychom měli výtahem, tak jdeme nahoru po schodech. A já třeba teď bydlím ve čtvrtém patře bez výtahu. <laughs> několikrát týdně přijedu autem z přednášky, mám to auto plné věcí, které musím vynést do toho čtvrtého patra a tak se držím díky tomu v kondici. A samozřejmě na tu pěší chůzi je to fajn, nicméně pěších chůze, to je ten nejpřirozenější pohyb. Už dávní lidé, kteří žili před milionem let, tak neustále chodili pěšky a chodili po té přírodě a sbírali ty různé plody, kterými se živili. Takže to je to ten nejpřirozenější způsob pohybu a myslím si, že ho zvládne i někdo, kdo za tolik v kondici není. Mě by zajímalo, jestli máš něco, bez čeho si neumíš představit žádný svůj den a tím pádem to nesmí chybět ani na tvých cestách a poutích. Taková rituál nebo věc nebo něco, co rád jíš, piješ a mám hodně rád hudbu a mě vždycky dělá radost, když putuju někde v zahraničí a, a, třeba v podvečer, když je to krásné světlo, to jste si určitě všimli, jak je hezké světlo a hezké barvy, když se blíží západ slunce, tak si vytáhnu sluchátka a pustím si do sluchátek nějaké hezké písničky. Jsou to písničky, které by se si našim posluchačům nelíbily. <laughs> Líbily by se spíš jejich rodičům. Já mám rád třeba Beatles nebo Elvise Presleyho, Simona a ale mám taky moc rád vážnou hudbu, to je moje velká vášeň a tak mi vždycky dělá radost, když si něco takového opustím. a když se třeba zbudím a mám trochu špatnou náladu, tak já mám doma gramofon a mám doma třeba 500 gramofonových desek uhum. a já mám moc rád, že si můžu mezi nimi listovat, podívat se na ty obaly a najednou na něco dostanu chuť a tak to pustím a zvedne mi to náladu. Já jsem nedávno, jak už jsem říkala, byla na přednášce s mámou a tátou do Afriky. Plánuješ je zase někam vzít? No samozřejmě, my s rodiči <laughs> cestujeme někam každý rok a teď bych chtěli rodiče na Island, tak hmm. přemýšlím, že bych jim to daroval a taky rodiče hodně chtěli do Paříže. A tak z, z, přemýšlíme s mojí manželkou, jakým způsobem bychom je tam vzali a to cestování s rodiči je moc fajn, protože Moji rodiče už nejsou nejmladší, oni mě měli poměrně pozdě, takže oba už jsou v důchodovém věku. A já si uvědomuji, že tady nebudou na pořád a ačkoliv je to smutná úvaha, tak s nimi toho prostě chci zažít co nejvíc, dokud je čas a taky dokud jsou zdraví, protože moji rodiče jsou v ohromné kondici. Maminka ta chodí do posilovny s osobním trenérem, táta do nedávna běhal půl maratony a tak je to prima, že na ně nemusím nikde čekat a naopak čekají oni na mě. A jaká tě teď v nejbližší době čeká velká cesta? No, my jedeme na cestu svatební. Já jsem totiž měl svatbu v letě v Portugalsku na pláži při západu slunce. Byl <laughs> jsem tam jenom já, oddávající a moje manželka. A Naplánovali jsme si svatební cestu do Malajzie a my se v té Malajzii chceme vydat taky na takové odlehlé ostrovy, kde dodnes žijí lidé v velmi, velmi, tradičním způsobem života. Dodnes žijí v chatačích a vyrábí si nástroje rukama a prakticky nepoužívají nic moc z moderní civilizace a tyhle lidi chceme navštívit. A Zároveň se chceme podívat na orangutany, protože v Malajzi žijí orangutany ve volné přírodě a je možné se za nimi pěšky vydat, ale je to hodně putování do džungle. Tak na to se moc těším. Tak, Ladislave, já ti přeju, aby se vám s manželkou svatební cesta krásně vydařila a děkuji, že jsi k nám dorazil do studia a ať se ti daří ve všem, co děláš. A já jenom se opravím, my jedeme do Malézie a Indonésie a ti orangutani asi žijou v Indonésii, ale pozorní čtenáři a posluchači, tak ty si to můžou najít na internetu. Evo, moc děkuji za pozvání a všem posluchačům přeju, ať se nikdy ničeho nebojí a ať se jim plní všechny jejich sny.